jako první člověk, který si odnese, nebo tvůrce dnes cenu, bude hudební objev, kategorie hudební objev. V této kategorii se naše porota usnesla, že si v letošním ročníku, ročníku 2014, zaslouží, předpokládám, mladá dívka, ale nevím, jestli tady bude, nebo tvůrce jejího klipu, a je to hudební objev pro Annu Klímovou, která si říká Ariane. Anna Klímová, Ariane, pokud je zde, tak nechť vyběhne po schodech sem. Pokud tady není, tak někdo, kdo má s tím klipem, který byl zaslán jako soutěžní do naší kategorie, tak aby přiběhl sem za mnou. A Marta mu předá naši originální cenu ze sklárny a je to Lindava. Tedy pokud sledujete naše facebookové stránky, tak je to ta sklárna, která dělá i ceny pro Tour de France. No, výborně, vidíte to? Anna Klímová, Ariane, přišla dnes v této podobě. Dneska takhle. Takže gratulace od Marty Kano. My se pokusíme zveřejnit ty snímky, nebo alespoň část z nich, na našich internetových stránkách. Dobromysl, ne, tak dobře, Dobromysl, a ještě tady máme ten, tak, takový rychlenej, tak aspoň takhle za prst. Gratuluju. A tady Ariane, nechť má něco na památku. Tak, poprvé na tomto festivalu letos jsme zařadili kategorii kamera, která nemusí mít nic společného s tématem dobromysl, příběhy obyčejného štěstí, ale usoudili jsme, že samotný příběh té kamery je příběhem obyčejného štěstí a příběhem dobrodruha, který se nevzdává, takže jsme vybrali tohle jméno. Filmový festival Dobromysl uděluje cenu v kategorii kamera pro Nicolas Alexis. Já jsem to samozřejmě věděl, proto jsem počkal, až si sedne, aby se proběh, ne, má za sebou dlouhé sezení. Takže Nikolo, tentokrát ti předám jako první já. Ještě jednou gratuluju a hodně takhle úspěšných snímků, ale copak úspěšných, ale s tím tvým elánem a s tím, že se nezastavíš vůbec před něčím. Super. Takže Nikola. Tak, poslední tenhle ten bezobrázkový předávací protokol je pro pozitivní přínos ve filmové práci se začínajícími filmaři. Ten získala za svoji práci v Ambroziádě a ze spoustou dalších věcí s dětmi dívka, vlastně už je to žena, matka, ještě to není babička, ale stále je to mladá žena, která se těm dětem věnuje, jezdí s nimi na prázdniny, točí s nimi filmy ve svém volném čase a produkuje jich velké množství napříč všemu, napříč nedostatkům techniky a všeho možného, a jmenuje se Klára Němečková. Pokud je tady, Klára Němečková tady není, protože ta mi volala, že onemocnila, takže nemůže přejet. Pokud tady někdo třeba z Ambroziády, tak určitě si může přijít pro cenu. Myslím si, že asi ne, takže Kláře to předám osobně někdy v Hradci Králové a uvidíme.